Tam nesmíme chodit. A já vám ukážu, já jdu zmačknout ty hasičáky. Ne, nebudeme chytat. A tady jsou, podívej. Jo. My jsme se dělali na mravenci. Můžeš teď. Hele, tam to stříká až. Teda. Víš, Zurka, víš? Viděli jste? A podívej, teď pojede do tunýlku. Já to chci natočit. To je krásná. To zalejvá i ty chyby, vlastně. Jo, tady jede nějaký vlak, ne, tam se nechybá. Koukejko, je tam zelený. No, Fando, jde to? A už jede. No vlastně. Dobré. Super. Ještě zmačkni. Ne. Dobrý. Podívej, už jede za tebou, viď? Ježíš, a tamhle vyjela nějaká velká, tu jsem tady neviděla. Ta projíždí tím domem. Je tím domem projíždí. No. Aha, tam je díra v domu, jde tam dál. Ale tady jaký mají trošičku. Něco jede. Něco sem pojede. A to mají kartáček asi, že jim to čistí všem okraji do dvora. A nevím, jestli to fungový prší. Jo, dobře jel teď. Jsem potřeboval. Ale 2 kameny vezl. A tady sváří tam pán. Nemačkejte. Když zastaví, tak si můžeš mačknout. Jak to tu mají krásný, viď? Ne. To je bazén. Bazén jsem už natočil. Je to možný? Ale tady jede. To ani nevíme. Nás podjel teďka. Tady takhle nás podjede. Odsud, 4, klid. Hele, a tamhle vezl Nádrž. s benzínem. Nádherný. To je zemědělský družstvo. Musíš podívat, jak jde do toho tunelu. Jak to mají uklizený, hele, pán to tamhle čistý, dává ty pán prdy. Hele, Kdyby chtěli, tak to jde. a já? Vypustějí to. Tady ta loďka, viď? Jo. To je nutný.
jede. No jede tudy. Ještě ne.